Společnost Nanospace byla založena v roce 2011 a primárně se začala zabývat výrobou lůžkovin, takže přikrývek, povlečení a polštářů, ale je pravdou, že v posledních letech rozšiřujeme svoje portfolio i na další výrobky, jako je třeba nanokosmetika. My jsme vlastně pracovali na tom, aby do tkaniny byla aplikovaná nanomembrána. Dlouhé roky nám trval vývoj a povedlo se nám i pomocí spolupráce se Svitapem začít vyrábět přikrývky a polštáře, kde je právě vnesená ta nanomembrána z polyamidu 6. Ta nanomembrána jako taková vlastně nepustí roztoče a ani alergeny ke spícímu člověku. To je vlastně ten benefit pro toho alergického člověka. Jsem pyšný na to, že Nanospace funguje, že se povedlo vlastně rozjet vůbec portfolio výrobků v takové míře a v takové kvalitě, v jaký dneska jsme. A to je hlavní, protože bez výrobku bychom nebyli nikde.